Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na novou Hildu jménem Hilda a král hory. Jo, Hilda je komiksová série určená primárně dětem, která si ale jako ukradla srdce nejednoho dospěláka, včetně mě. Já jsem jako Hildě naprosto propadl. Kombinuje to severskou mytologii, prvky Miyazakiho a postupně si to jako víc a víc hledá takovou jako vlastní cestu. Některé díly se odehrávají ve městě, některé se odehrávají právě jakoby v horách a víc využívají ty severské prvky. A to je i případ Krále hory, který nám navazuje na minulý díl, kdy se Hilda najednou proměnila v takovou kamennou trolici, ocitla se v horách a na jejím místě se objevila trolí holčička. No a teďka tak jako zkoumáme právě oba ty světy z pohledu někoho jiného. Jo, Hilda objevuje říši trolů, zatímco a jakoby svobodu, kterou tam má, že je tam nevážou žádný jako pravidla jako ve městě a může si pobíhat po skalách a užívat si života. Na druhou stranu ta její maminka se pak jako musí potýkat s tou trolicí, která jí tam jako způsobuje trošku chaos v bytě, protože na to prostředí není vůbec zvyklá. A je tam hrozně krásně udělaný ten kontrast a musím jako Hildu strašně pochválit za to, že i když je to jako je to komiks pro děti, tak má výborný dobrodružství, který toho Caparta zabaví a má tam i výborný poselství a má jich několik. A ty poselství nejsou vůbec jako násilný a hrozně dobře fungují. Jo, je tam jednak apel na tu rodinu, kdy ta Hildina maminka tady prostě, že v komiksech máte většinou mrtví rodiče nebo takový jako odtažitý rodiče, který mají nějaký tajemství. Ne, tady ta Hildina maminka ve chvíli, kdy jí zmizí dcera, tak dělá všechno pro to, aby ji našla. A je fajn mít jako v komiksu zodpovědného rodiče, co se tak často nevidí. Potom tady máme velký příběh o tom, že lidi z města se bojí těch trolů a chystají proti nim jako obrany a mají tam velkou zeď a že máme tady jako téma rasismu a předsudků, ale je to jako moc pěkně zpracovaný a celý to pak jako končí opravdu výrazným akčním finále, který v Hildě dlouho nebylo. Ty minulý díly byly spíš takový jako klidnější, komornější, to dobrodružství prožívala prostě ona. Teďka jde o osud celého města. Víc tady po stránce scénáře asi nechci spoilovat, ale říkám výborný dětský dobrodružství, výborný poselství, výborný momenty, které prostě jsou místy dojemný, když maminka hledá svou dceru, jsou místy vtipný, jsou místy akční. Jako na pár místech mě to trošku skřípalo a jakoby s Luke Pearson, který to píše a kreslí, nevěděl kudy kam. Já nevím, kdy tam Hildu pronásleduje jako velký troll a pak najednou uklouzne na nějakou bagru nebo na autu a spadne ze skály a v tom příběhu už pak jako nějakou dobu není. Tohle mi moc jako nedávalo smysl, že myslím, že by ho buď rošlápl, nebo kdyby se sebou sekl někde, tak se za chvilku zase zvedne. Ale ho potřebovali odklidit ze scény, tak vymysleli tohle. Ale to je fakt jako rýpu do drobností. Je to úplně perfektně nakreslený, za to zase výborný panelování. Když to máme tady takovýto velký komiksový album, tak Luke Pearson si nelibuje v tom, že by vám tam házel jako celostránkový panely, ale naopak ty stránky má rozsekaný na malinký panely, s kterým má právě hrozně krásně udávat tempo toho děje. Ví, jak to tím zrychlit, ví, jak to tím zpomalit. A ten příběh má právě hodně nahutněný, jo, protože je dlouhej, furt má ale prostor jednoho alba, takže si to takhle jako si to sám pošéfoval. Pearsonův kresebný styl mám osobně hodně rád, i když se od prvního alba Hildy několikrát proměnil, tak já mu vždycky propadnu. Ona místy je fakt jako hodně jednoduchá, že ty postavy jsou tak jako letmo načrtnutý, kašle na nějaký jako šrafování a nějaký vrásky, prostě v obličeji, v oči, nos, pusa, ale skvěle to funguje. Jo, je to komiks pro děti a oceňuju tady strašně několik věcí. Za prvé, když má na té stránce malinký panely, o těch už jsem mluvil, tak vždycky víte, co se na tom panelu děje. Jo. I když je tam nějaká akční scéna, tak vždycky je to prostě dokonale přehledný a netápete. Za druhé, ty postavy mají výbornou mimiku a výbornou gestikulaci. Jo, tady Pearson právě občas jako přehrává a díky tomu vy dokonale cítíte, co zrovna zažívá. Takže i když prostě Hilda jde po ulici, tak víte hnedka, v jaké je náladě a co ji zrovna trápí. Jo, stejně tak tady maminka stačí pohled do jejich očí a víte, že je prostě smutná, teď víte, že je veselá. Tohle mu funguje jako naprosto bravurně. Ne, jako z hlediska komiksu pro děti je tohle to fakt jako dokonalý a mimo těch jako pár věcí ve scénáři tomu nemám co vytknout a je to prostě kvalita. Hilda je dlouhodobě kvalita a nedivím se, že má jako seriál, že je z ní fenomén.
Díky moc, že jste koukali. Pokud se vám Bublina líbí, můžete mě přispět na Patreonu a já se budu těšit zase příště. Komiksu zdar.